Dobrý den, žáci. Vítám vás u další lekce fyziky z domova, ve které si budeme tentokrát povídat o hvězdách a o slunci. Začneme tedy tím, co je to hvězda. Hvězda je obrovská koule složená z plynů nebo z plazmy, která vyzařuje viditelné záření. Jsou to všechny ty bílé tečky, které můžeme v noci vidět na obloze. Jak vlastně taková hvězda vzniká? No, podle teorie velkého třesku byl vesmír na začátku plný plynných a prachových částic. Vlivem gravitace se začaly tyto částice přitahovat a tvořily větší a větší tělesa, až vznikla obrovská koule prachu a plynu. Uprostřed této koule se dále neustále zvyšoval tlak a mačkal částice blíže a blíže k sobě. S rostoucím tlakem se začala zvyšovat i teplota v jádře, až na několik milionů stupňů. Tímto se ve hvězdě nastartuje takzvaná termojaderná reakce. Při termojaderné reakci se spojují jednodušší prvky a vytváří prvky složitější. Takže například se atomy vodíku spojují na atom helia. A právě v okamžiku, kdy se v tělese spustí termojaderná reakce, jej můžeme začít nazývat hvězdou. A právě díky termojaderné reakci hvězda, nebo například naše slunce, tak krásně svítí a hřeje. Při této reakci se totiž uvolňuje obrovské množství tepla a světla. Žádná hvězda ale bohužel nevydrží svítit věčně. To, jak dlouho hvězda žije, závisí na její velikosti a na tom, kolik paliva byla schopná nashromáždit při svém vzniku. Samotné naše slunce pak zdaleka nepatří těm největším hvězdám, spíše naopak. Pro zajímavost se můžeme podívat na porovnání velikosti slunce a ostatních hvězd. Naše slunce je ta malinká tečka vlevo dole. Aby jsme jednotlivé hvězdy nějakým způsobem poznali, tak je dále dělíme podle toho, jakou barvou září nebo jak jsou veliké. Takže se pak můžeme setkat s názvy, jako je například bílý trpaslík, zelený trpaslík, červený obr, superobr, poloobr a podobně. Samotné hvězdy a skupinky hvězd se seskupují do objektu, kterému říkáme hvězdokupy. Ty můžeme ze Země pozorovat jako souhvězdí. Nám se sice zdá, že jsou tyto hvězdy hned vedle sebe, ve skutečnosti jsou ale několik milionů kilometrů daleko. Na noční obloze pak nevidíme všechny hvězdy, vidíme jen ty, co jsou nejzářivější. Tak, a teď něco málo o našem slunci. Naše slunce patří do kategorie tzv. Žlutých trpaslíků. Do této kategorie patří většina hvězd. Na povrchu má teplotu přibližně 5500 stupňů Celsia, v jádru až 150 milionů. Slunce je nejbližší hvězda k naší Zemi. Váží asi 330 tisíc krát tolik, co naše Země, a do jeho průměru by se naše Země vešla 190 krát. Naše Slunce je pak staré přibližně 4,6 miliardy let a odhaduje se, že bude svítit ještě dalších 5 až 7 miliard let, takže se zatím ničeho bát nemusíme. A k čemu nám vlastně Slunce je, tedy kromě toho, aby jsme ve dne něco viděli? Slunce je nezbytné pro život na naší Zemi. Zásobuje nás teplem a světlem. Dále nám v naší kůži pomáhá vytvářet vitamin D, protože jak známe z pohádky o Lotrandovi a Zubejdě, kam nechodí slunce, tam musí lékař. To je pro dnešní lekci vše. Příští lekci se už podíváme na planety.